Workshop nad Vltavou. Thank you.
zastávka Černý dub. Zastávka je na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko na dveři. K zakoupení místních dokladů prosím využijte samoobslužný odbavovací systém.
Zastávka je na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko za dveří. Zakoupení na jízdní překladení přesně vypojíte samozřejmě kontrolovací systém. Příští zastávka Vrátče. Zastavíme.
zastávka Holubov. Zastávka je na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko na dveřích. K zakoupení jízdních dokladů prosím využijte samoobslužný odbavovací systém. Thank you.
na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko na dveře. Thank you.
Thank you.
Zastávka Domoradice. Zastavíme. Domoradice.
zastávka Polná na Šumavě. K zakoupení jízdních dokladů prosím využijte samoobslužný odbavovací systém.
Příští zastávka Černá Pošuma. Zakoupení jízdních dokladů prosím využijte samoobslužný odbavovací systém.